Dobrý den, přátelé, já vás vítám u dalšího videa z edice House Tour a dnes se nacházíme opět na Key Westě. Představím vám barák, který se nachází přímo přes cestu od White House, takzvaný Little White House, kde byl prezident Harry Truman. A my si dnes představíme tento dům. Takže vítejte. Já tady vcházím právě na pozemek. Víte, je tady hodně zeleně všude dokola a takové uličky. Takže já to tady projdu prvně dokola. Dům vám představím. Dům koupil nový majitel před pár týdny. A skládá se ten dům z hlavní části, to je tady. Tady tahle část. A potom z takzvaného guesthouse, nebo domu pro hosty. Že tady máte další branku. A možnost přijít k domu. Máme dokonce i houpačku. Takový malý porč tady ze strany, se vstupem do kuchyně. Tam se dostaneme hned. Tak já jsem se vrátil tady na tu původní pozici. Půjdeme tou brankou vlastně o to Truman Little White House. A dostaneme se, tady je vlastně ten guest house, jak jsem říkal. Tam půjdeme posléze. Se dostaneme tady na prostranství uvnitř pozemku, kde je ve vodě obrovský bazén. Jinak tam na té, tam z té stěny teče takový splavek a teď je půl vypnutý bazén, protože ho přijdou opravovat za chvilku. A vidíte ten pozemek přímo uprostřed města. Jinak cena domu, koho by to zajímalo, tak je byla 4,5 milionu dolarů. Takže nějakých necelých 100 tisíc korun, 100 milionů korun. A my teďka půjdeme do toho hlavního domu se podívat. Je tady všude dokola jsou takové balkónky, porče a tak dále. Tady máme zase vstup k tomu bazénu. Takhle vypadá ten bazén. Jak říkám, není v provozu teďka, takže je trošku špinavý. Bude se opravovat a teďka budeme vcházet do domu. Takže hned po vstupu tady máme kuchyň. Tady vlastně na tohle balkonku jsme byli před malou chvíli. Obrovský sporák, plynový, krásný. Takhle vypadá kuchyň, samozřejmě americká lednička. Ale se podíváme, jestli tam něco mají. Tak mají tady akorát sodu a mrazák, plný ledu. Tady je taková jídelní část. Dostáváme se do obyváku. Tady je potom schodiště do prvního patra. Vidíte, všude se pracuje, takže omluvte nepořádek případný. Tady v obyváku máme funkční krb. Můžete vidět. A chci vám tady ukázat dvě věci. Jedna z nich jsou tyhle stropní větráky. Můžete se podívat, jak to funguje. Paráda, co? No a druhou věcí je tahle lampička s nastavitelným světlem, protože stačí, abyste tady potáhli. Vidíte, jak se změní ta závažička, sjede dolů a tudíž lampa vyjede nahoru. A nebo zase můžete naopak zvednout závaží, sjede vám lampička dolů.
takové vychytávky tady. A z obýváku se dostáváme do koupelny. Ta koupelna je spojena vlastně s východem ven. Takže když takhle ležíte u bazénu a náhodou si potřebujete odskočit, tak si zaběhnete tady. Tady je taková černozlatá koupelna. A vidíte ten styl, ten design. A la arabský šejk. A tady je jeden z těch východů právě ven. Bazénu tady je mezi patru s lehátkama. My se půjdeme podívat nahoru teďka. Půjdeme po schodech do prvního patra. Teď se dostaneme na takovou žlučkou chodbičku. Plnou zatáček. Před náma je hlavní ložnice. Hlavní ložnice s koupelnou. Ta koupelna vypadá takto. Tady je záchod a sprchový box. Kout. Dvě umyvadla. Každý má své umyvadlo. A tady je vana. A tady je takové střešní okno. Tak, teď jsme zpátky v ložnici. A v ložnici navazuje tady šatník. Šatník vypadá asi takto. Ten šatník je potom propojen takhle s další místností. Je takový malinký obýváček. Odpočívárna, nebo jak to nazvat. A teď si dostaneme opět na další z balkónu, kde můžete vidět ten dům pro hosty. A tady vlastně dole část toho bazénu. Dneska je trošičku pod mrakem, jak můžete vidět. Už i sprchlo. Takže jinak i ve stě prší. A tady máme potom zase takový malinký klozetek, šatník. A druhou chodbou se dostaneme ven. Z pokoje. Zkusíme rozsvítit, moc se nám nedaří teda. Tady je potom takový malý klozet na takový vysavač a nějaký žárovky tu jsou a tak dále. Tady je potom společná koupelna takovou půl vanou a sprchovým koutem, která vlastně náleží pro ten obývák. Já tady rozsvítím, tady zase takový malinký klozetek a vidíte všechno jsou tady pohlednice. Takže pohlednicový pokoj a tady je další z koupelen. Krásné retro rádio. A opět tady můžeme vyjít na balkon, kde jsme byli před malou chvíli. A my se teď budeme podívat do toho guesthouse. Já už přicházím pomalu k hlavnímu vstupu tady do toho hostovského domu, neboli guesthouse. Tak hned po vstupu máme tady vlevo jednu z ložnic. Celý ten dům je připravený tak, že vlastně
I tady, jak vidíte, tak je taková malá lednička, umyvadílko, taková jakoby skoro, oni tomu říkají KitchenAid. Ještě tady většinou stojí mikrovlnka, takže můžete vlastně tady jakoby přebývat, že to je takový hotelový pokoj, že si tady můžete i něco malého ohřát, udělat si kafe nebo něco takového. Tady máme klozet, jo. Zase takový šatník prosklený. Máme postel. A opět se odsaď dá krásně vyjít ven. Dostaneme se na ten porč, kterým jsme vlastně přišli. Tady jsou schody k bazénu. A já musím jít zpátky tady zase do té ložnice. Proč je k té ložnici? Připadá tahle koupelna. Ta je opravdu zvláštní. No. Takhle by se ani nezdálo. Ale se podívejte tady. Tady je takovýto box. No. Můžete vidět ze spousty infračervenýma světlama a tak dále. A ten box slouží jako solárko, sauna, sprcha, anebo taky jako parní sauna. Potom tady samozřejmě další takový sprchovací kout, box, jak to chcete nazvat. Budeme si pojít nahoru. Nahoře, co vystoupáme schody, tak bude před náma taková takový kuchyňský kout s obyvákem a s jídelnou. Můžete vidět tady. Tady je ta jídelní část. Kuchyň. Opět sporák, velká lednička, umyvadlo, mikrovlnka. A teda, tady můžeme opět, jestli to máme otevřené, nevím, nemáme, zkusíme další dveře vyjít. Tady se zase buduje. Tady bude jinak nábytek, televize na stěně a tak dále. Takže to všecko přijde. A tady se dostaneme opět na další z balkónu. S výhledem na ten obrovský bazén ve tvaru laguny. A tady je potom vlastně další vjezd z ulice. A tady garáž pod náma. Půjdeme zpátky do domu a podíváme se ještě na poslední dvě místnosti tady v domě. Jednou z nich je tahle koupelnička. Jak vidíte, můžu do koupelny vejít tady ze strany obyváku anebo z ložnice. Vlastně poslední místnost dnešního house tour s takovým walk-in closetem, to znamená, že můžete vejít dovnitř do toho šatníku. Tady je potom safe. Centrální vysávání. Je tady rozvod v celém domě. A tady je potom ta poslední ložnice. Já se s váma rozloučím pohledem na tuhle ložnici a budu se těšit zase brzy na viděnou. Takže komu se video líbilo, tak mi dejte like, koment a teda. Mějte se hezky.